jakie barwy tam były, różne wzory tam były. No co tutaj mamy? Rinbi, boy, bawang, czarny, Mr. Chips. A Martini. Zbytek Martini, co? Zbytek Martini, co to onyk? Zbytek Martini. Byłem na Filipinach. Co? Byłem na Filipinach wtedy. Byłem na Filipinach zaraz. Jak tady chlastamy. Nie, nie. Co ty? Česku. Nie, nie. Alkohol. Nie, nie, dobrze. Tak, jedeme na Vatý Vánoce, na Filipiny? No, vy ne, asi. Co? Vy nemůžete chodit teďka, tak ne. Já nemůžu chodit, já budu nemocná. Až budete chodit. Až budu chodit, že? A kdy pojedete, co? No, nevím, no tak až to bude možné, tak já nevím. No. Tak až to bude možné, tak tento rok a jo. Prosinci, ale... Jo? Nie počkáte na mě? Tak pak půjdeme po druhé, ne? Ne, že máte, než půjdete po druhé, tak to už... Další rok zas. To už budu zase mít něco jiného. To už nebudu schopná vůbec někde jet. No, já se nemocím, dám to přidouhy. Dám si nemocím, dám to přidouhy.